Jedeme! Brr, brr. Je to auto? Janiny! Jedeme! Kam to jede? Brr. Počkej, ty seš číslo. Brr. Počkej, já si ti také vám. Ty děláš kop, jo? Kop. Co to je? Je, co to bylo? Řekni a jo. Řekni a, bo to bylo. Řekni a jo. Bože. No to bylo, to víš, jo. Hele, kdyby jsi řekl a já, tak a já by mi je radost. A já, řekni a já. Tak dobře, no. Tak končíme.